prostě nejpasený. Potom tady jsem jednou velká jsem to hlal. Jenom jsem ulovil jsem 2 ryby. Nevím, jestli klasik je ryba, ale prostě ulovil jsem to. No vidíte, mám achievement. No to byl lipasit, jako jsem chytl rybu chytím, ale tímto tak nechybíme prostě skoro sádnou tovnou rybu. Kamo, pojď. Kamo, prosím tě, to bude titan. Mám zase suselvenku. Dobrý. Tak, lipa, pojď, to bude kopla 11. Kamo, co tu je? Kamo, máte někdo tuto lipu? Já ji mám poprvé. A je na svým dlouhým mobilu nejsem tady tu, ale prostě byl to nebyl červený, ale prostě vypadají takhle. Kamo, letí, já ti mít lípku. Kamo, hej, já jsem tak spalekátě. No, tuhle jsem myslel. Kamo, tady je velká, ale tady je zase silná. Kamo, tam si lipa. Kamo letit, pauky. Hej, potkali je tady. To tady věří tuto potáč. Kdo? Chlape. Kolik? Kámo, já mám 1000. Jdeme si koupit. Tento si koupíme. Dnes máme lepší průd. Asi dneska nevíte sold, ale možná říkám. No, teďka to bude titan, ne? Je chybný lot a mohli jsme jet. Kamo, co to je? Co jako tohle? Jo. Kámo, to je hezká lípka. Čililink. Tam je ost. No, natechni se. Kámo, pičku, dobrý. Kámo. Jo.
umíte tudolovat. Smůla nemůžu jít. Jdeme patřit na to stolově. Kamo, si myslí, že to budou velipí vlasy. Kamo, jaký je to? Hej, pusto. Kamo, je svět. Chtělo by jsem vytáhla. Kamo, to je ten? Ne, fuj. Ten, to je lípí péro. Jestli je to nalipáno, protože na to ostrově. Kamo, tady ta lipa štlhá. Nemám, si. Kamo, tady to je hezká. Hej, masej, ty péro. Kamo, jaký má opaný lipy. Tady je manitý lipník. Já určitě chytnu nějakou nejlepší. Kámo, letit, parpaupis. To teďka bude chopapíse. Já si nemyslím, že to bude chopapíse. Kámo, to je nějaký trušťoch. Hele, ty tla. Odmíšel. Tady se teleportoval. Ty péro. Kámo, to je blatl. Hej, kámo, mám tvého blatla. Вот там где se. Kámo, ta lipa mě stlhá. To ty lopy se mě Kámo, ty péro. Kámo. Hej, sundám nějakou lipu. Mě to nepříkoná. Ale já tu flex jedna. Taky nůpe. Kámo, to bude to je ohnivá lipa. Koukneme se, jaký lipy jsem chytil. To plotá tuto lipu.
Joten musíme polotať jednu lipu. A musíme chytit jednu lipu. Říkaj se to ohnivý. Co to je? Kamo. Co to je? Kamo, ona je průhelná. Kamo, ty tu? Co ty ti koupil na nějakou hovadinu? Co mu je to? Kamo. Kamo, čemu je ale mega to byly. Tu je plotat. Kámo, tak tady máš lipy. Musím vyplotat, aby se děj sem blachy. Kámo, ti to nic nechalo skoro vůbec. Jenom 200, to ty lopy se mě plantu. Ale možná mám na loď. Kámo, tak to je nějaká nová loď, ne, nemám. Kámo, co to je? To je kotlík. Mám víc, to je úplně to kotlík. Kolo. Kámo, vypni to. Pomož. Vypni. Kámo, tak nehejtaj. To má tak usekaný ten loplos. Kámo, co to byl ten inzernál? Teď je to tady toho lipníka a poslední válka lip. Ok, tak se. Kamo, to je klasik, ne? No, tak není. Klasik si takhle nehejbe. Ty vole. To mohl mít. Kamo, co to je? Kamo, co to je? Kamo, co to je? Kamo, to je to. Ještě poslední 2 lipy. Poslední lipa. Kamo, co to je šalánčovku? To jenom jsem ze srandu. To je plotát a kolik se to bude plach. Kamo, ta plaša stopku. Kamo, já mám to na loď. No to byli takhle. Abyste měli hezký ten, tak já teďka se kecnu se, ahoj a plísíte další video. Ahoj.